Takže umřel vám v poslední době kromě vaší matky někdo jiný blízký, koho jste měli třeba radši? Robíte si ze mě srandu? My držíme smutok a vy tu hovoríte. To je právě ono. Žádný smutek. Naše pohřby jsou sice dražší, za to veselý. U nás je to takový příjemný happening, kde pokecáte s mrtvejma. No, uvidíte, že vaše matka bude možná příjemnější mrtvá. Mrtví získávají takový nadhled.